tomto magazínu se přesvědčíme, že i rostliny mohou být inteligentní. S vědci z mikrobiologického ústavu si zahrajeme molekulární Lego a tesaříky obrovské proměníme v pohyblivé kešky. Mají jahody pod čepicí? Tím se zabývá tým doktora Víta Lacla z Botanického ústavu Akademie věd České republiky. Jeho výzkum se zaměřuje na zkoumání inteligence klonálních rostlin. Vlastně rostliny nejsou takový tupý organismy, jak si většina lidí představuje, což jsme už ukázali dřív, že rostlina si dokáže pamatovat. Díky předchozímu výzkumu na jeteli plazivém doktor Lacl potvrdil, že rostliny mají paměť. V současném výzkumu sleduje, jak jsou rostliny schopné se rozhodovat. Jahody mají živiny zasazené ve stínu, pokud jsou inteligentní, rozhodnou se růst do stínu, ačkoliv je to proti jejich přirozenosti. A vlastně to je celý ten princip toho pokusu je, jestli ta rostlina se v průběhu toho roku, kdy ona roste, je schopná rozhodnout, když teď ty živiny necítí, růst podle toho, co si zapamatovala z minula. Tady v tom případě se ta rostlina teoreticky může asociovat stín se živinama, protože vždycky, když byla ve stínu, tak tam vždycky byly živiny. Tím pádem, pokud by ty rostliny byly schopny nějakého uvažování anebo takový ty základní inteligence, tak ona by se měla rozhodnout růst do toho stínu, protože vlastně ta minulá zkušenost jí radí, že ve stínu najde ty živiny. Ty rostliny vlastně mezi sebou i komunikují, což je vlastně další ten prvek, který vlastně je pro nás důležitý u těch klonálních rostlin, že vlastně nejenom ta paměť, ale i vlastně možnost komunikovat a vyměňovat si informace v rámci toho jednoho klonu. Takže bychom takové uvažování považovali jako jistý projev inteligence. Nabrané vzorky rostlin potom putují do laboratoře, kde se zkoumá jejich DNA. A jaké by výzkum mohl mít následné využití? My děláme základní výzkum, takže my se ptáme, jestli to je možné nebo ne. To se dá samozřejmě potom použít třeba ve šlechtitelství nebo při vlastně přípravě rostlin. Tím pádem by se možná dali naučit ty rostliny na nějaké podmínky. Takže když budeme vědět, že bude sucho, takže vlastně oni by se dali předpřipravit na to sucho. Vědcům z mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky v centru BioCEF se podařilo objevit novou skupinu antibiotik. Tým Jiřího Janaty více než 10 let studoval, jakým způsobem vznikají v mikroorganismech přírodní linkosamidy. Inspirací pro nové antibiotikum bylo molekulární Lego, stavebnicový princip, kterým původní mikroorganismy skládají své přírodní látky. Příroda to tak dělá, že se vytvářejí čím dál tím lepší struktury, to znamená, které lépe padnou tam, kam padnout mají. A takhle vlastně probíhá molekulární evoluce těchto látek. Podobným způsobem se snažíme postupovat i my. My jsme vlastně zkombinovali dvě existující dlouho známé látky. Je to antibiotikum linkomycin, používané například proti zlatému stafylokokovi. Tuto látku jsme zkombinovali s málo aktivním celesticetinem, což do té doby nikoho nenapadlo, protože se to vlastně nezdálo mít žádný rozumný smysl. Nová stavebnice je účinnější, protože lépe zapadá do místa v buňce, kde působí. Proč ale vůbec potřebujeme nové antibiotikum? Dneska se čím dál tím častěji stává, že se zejména v nemocničním prostředí, které je náchylné k takové selekci zvláště odolných rezistentních bakterií, vyskytují mikroorganismy, proti kterým nezabírají už téměř žádné a v některých nejhorších případech vlastně vůbec žádné používané antimikrobiální látky, antibiotika. Antibiotická rezistence je vlastně způsob, jakým se bakterie brání účinku antibiotik. Co se týče mechanismů, tak ty jsou opravdu různorodé a odráží to, jakým způsobem ty antibiotika účinkují. Antibiotická rezistence vzniká nejčastěji dvěma způsoby. Buď to bakterie získá gen, který dokáže antibiotikum eliminovat, anebo se její gen zmutuje, takže je vůči antibiotiku odolný. Nejběžnější test, kterým testujeme citlivosti bakterií k antibiotikum, tak je takzvaná disková difuzní metoda. A ta spočívá v tom, že se disk, který je napuštěný konkrétním antibiotikem, položí na agarovou misku, která je přelitá kulturou testovaného kmene. Jak vidíte, po 24 hodinách inkubace tak se objeví různě veliké zóny inhibice růstu, tedy zóna, kde bakterie už neroste a ta velikost té zóny vypovídá o citlivosti bakterie.
V místech bez reakce je bakterie rezistentní. V místech, kde se zóna objevila, antibiotikum působí. Uvědomte si, že od té doby, než se začne na těch látkách pracovat, než se takové látky najdou, jako je to, co jsme našli, jak to je spousta let, často je to třeba 10 i víc let, a to je teprve polovina té cesty. Potom ještě je potřeba prokázat, že ty látky fungují a fungují jak proti těm mikroorganismům, tak zároveň, že nemají žádné vedlejší účinky, a to třeba na tom našem konkrétním případě, pokud se ta látka celin nebo odcelin budou používat, tak to bude trvat ještě takový 3 roky, než zjistíme, že to vůbec má cenu pokračovat. A když zjistíme, že ano, tak určitě takových 8-10 let ta další fáze těch klinických testů. Bude nové antibiotikum účinné na pořád, nebo se také může stát rezistentním? Patogenní bakterie, ano, opravdu i na tohle nové antibiotikum se mohou stát rezistentní, protože ten proces je dynamický, není to statický proces. Nemůžeme si to představit tak, že jednou vynalezeme nějaký antibiotikum a vlastně už jsme vyhráli. Ty bakterie se pořád přizpůsobují a my vždycky musíme přijít s něčím novým, aby jsme se jim včas dokázali ubránit. Tesařík obrovský patří u nás mezi jedny z největších druhů brouků. Bohužel za poslední století vymizel z řady míst, a to v Čechách i na Moravě, a proto dnes patří k silně ohroženým a chráněným, a to nejenom u nás, ale vlastně v rámci celé Evropské unie. Takže se nacházíme v Národním parku Podý a přišli jsme sem zkoumat mobilitu tesaříka obrovského, a to pomocí metody radiotrackingu. Takže teďka se pokusíme připevnit vysílač na štít brouka. Vysílačku jenom přeložíme a počkáme chvíli, než lepidlo zatuhne. Potom, co ta vysílačka bude pořádně připevněná, tak brouka vypouštíme vždycky na místě, kde jsme ho původně odchytli. No, když hledáme tesaříky, tak nikdy totiž nevíme, kde se nám ty tesaříci vyskytnou další den. Takže se občas stává, že prostě ráno přijdeme na lokalitu a zjistíme, že tesařík, který byl večer například zde, tak se může vyskytovat druhý den tamhle na protějším kopci. Celý to připomíná oblíbenou hru, kdy se hledají kešky, akorát v tomhletom případě je to něco, jako kdyby vám ty kešky každý den schovával někdo na nová místa. Jde o to, abychom vlastně zjistili, na jak velké vzdálenosti se tyto brouci dokáží pohybovat a jak často, případně které další faktory tento pohyb ovlivňují. Tak jsme na akademickém hudebním festivalu AFEST. Práce ve vědecké laboratoři je náročná, často stresující, takže možnost se vyřádit, jak říkáte, na pódiu, tak to si myslím, že stojí za to. Já bych s tou kapelou přijel k vám před dům, tam by ta kapela vší silou zadula, aby si věděla, že už je sedm. Zájem mezi kapelami byl opravdu překvapivě velký a z toho já mám velikou radost. A na téhle louce máme soustředěny takové ty kapely, které, bych tak řekl, dělají velký hluk. Tohle je taková malá scéna, máme tady prostor i pro vystoupení tanečního souboru Floren a doprovází je skupina Tibia Pragensis, která hraje historickou hudbu. Teď se nacházíme na malém zámeckém nádvoří, kde je malé pódium. Na tom pódiu vystupují kapely folkové, jazzové, countryové, etno. Tak se právě nacházíme v rytířském sále, v sále bez ozvučení, kde hraje klasická hudba.
věřím, že příští rok Alfestu spořádáme znovu a také věřím, že na něj přijdete a užijete si ho. Děkuji. Je to tam. Jarmila Bachmanová, Slovník podkrkonošského nářečí. V slovníku podkrkonošského nářečí je shromážděna lexikální zásoba, to znamená slova a slovní spojení, typická pro západní tradiční českou část Podkrkonoší. Jejím jádrem je oblast Pasek a Vysokého nad Jizerou. Patří sem samozřejmě Jilemnicko, Semilsko a také Železnobrodsko. Základem slovníku jsou výrazy, které se vyskytují v běžném každodenním hovoru. Ovšem jsem přiřadila také termíny svázané s typickým místním sklářstvím nebo s dalšími řemesly, jako bylo někdejší tkalcovství, slaměnkářství a podobně. Vzhledem k tomu, že slovník má poměrně veliký rozsah, obsahuje asi 13,5 tisíce slov, a taky vzhledem k tomu, že vlastně ta nářečí zanikají, dá se říct, že to je už zpracování tohoto druhu poslední. Lubomír Slavíček, slovník historiků umění, výtvarných kritiků a teoretiků v českých zemích. Myšlenka na sestavení slovníku českých historiků umění vznikla kolem roku 2000. Důvodem byla absence podobné příručky, která by nejenom odborné, ale i širší veřejnosti poskytla informaci v podstatě, kdo byl kdo v českém dějepisu umění a nejenom v českém dějepisu umění, ale také ve výtvarné kritice, teorii a podobně. Ta koncepce byla založena v podstatě na dvou částech, jednak retrospektivní část, jednak současnost. Ten slovník končí v podstatě rokem 2008. Novější data nebylo možno až na výjimky zařazovat a do budoucna se počítá, že by tato publikace byla převedena do v podstatě elektronické podoby, která by byla dále rozšiřována, opravována a doplňována. Pavel Šmejkal, protektorátem po stopách parašutistů. Jak tuhle tu knížku nejlépe přiblížit? Asi pomocí čísel. 9 let práce, výsledkem je 3,5 kg hmotnosti, je tam kolem 1000 adres, přes 2,5 tisíce jmen. A každé z těch jmen vydá na samostatnou knížku. Dokonce by se dalo říct, že by vydali nejenom na knížku, ale i na film, protože to jsou osudy velice dramatické a akční. Odhaduji, že tak 95% z těch lidí, kteří tam jsou, jsou lidi, o kterých můžeme právem říct, že to byli hrdinové. Těch zbylých 5% jsou ti, kteří stáli, ono to zní hrozně, to sousloví, ale na druhé straně barikády. To znamená agenti gestapa, gestapáci, pomáči Němců, pomáči nacistů. Proč ta knížka vznikla? Vznikla proto, že si myslím, že na tyhle ty lidi, hrdiny, kterých je tam skutečně kolem 2000, by se nikdy nemělo zapomínat. Kolik hesel zachycuje kniha Slovník podkrkonošského nářečí? Za A zhruba 13 500, za B zhruba 20 000, za C 33 556. Odpovědi zasílejte do 20. srpna 2017 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže panu Rodákovi z Prahy gratulujeme.